odveta, pro mnohé očekávaná, pro mnohé zatracovaná. Kimball versus Petrášek 2. Můj poslední zápas jsem prohrál na Octagonu 10 v Outu aréně knockoutem s Američanem Jeremy Kimballem a vyzval jsem ho kvůli tomu, protože si myslím, že jsem tam udělal chybu a že ho dokážu porazit. Moje kariéra se vždycky odvíjí zápas od zápasu, takže teď se momentálně soustředím jenom na tenhle ten zápas a nic jiného neřeším. Podľa mnohých v veľmi jednoznačnom zápase, ktorý bol v prospech Jeremyho Kimballa, mnohí sa pýtame, čo na ňo chce vymyslieť Miloš. Petrášek a celý jeho tým věří, že v prvním zápase neukázali nic, čím mohou Kimballa porazit. A proto tu odvetu také chtějí. But I'm super excited. I've been working on a lot of stuff, getting ready to fight Milos again. Tvrdí, že sa pripravuje o mnoho viac ako v prvom zápase. To znamená, že bude ešte lepší. Uvidíme lepšieho a lepšie pripraveného Jeremy Kimballa. Chci ukázať to, co dělám na tréningu, tak mu to chci prostě předvíst. Jestli ten zápas vyhraju nebo prohraju, tak to se uvidí. A udělám pro to úplně maximum, prostě nechám tam úplně všechno. Melon zkrátka věří, že Kimball je ideálně postavený bojovník, kterého dokáže porazit. Miloš dal všetko do této přípravy, riskuje celou svou kariéru, dá se povedat, v tomto zápase. Čeká nás odveta, která se ve světě MMA příliš často nevídá. Petrášek ji chtěl za každou cenu, Kimball ji s úsměvem přijímá. Back there winning another fight. Let's go. Tenhle zápas vyhraju jenom sám pro sebe. Bude to tvrdý souboj. Kdo se bude smát jako poslední, to uvidíme už za malou chvíli.